tuto chvíli mám na telefonu připraveného svého milého hosta, kolegu Lukáše Jirsu, kterého vy, kteří naše vysílání sledujete, mnozí znáte a víte, že má pro vás vždy přichystaný zajímavý a kvalitní tip na film. Dnes tomu nebude jinak, a tak milý Lukáši, vítám tě na telefonu. Děkuji, zdravím tebe i diváky, tentokrát ne z Prahy, ale z krásného kolínského kláštera, kde se zrovna účastním jakožto vlastně průvodce duchovních cvičení s filmem. Jak taková duchovní cvičení s filmem mohou probíhat? Tak v tomto případě jsou to vlastně krátká duchovní cvičení od čtvrtečního večera do nedělního poledne. A kromě toho, že se zachovává klasické silencium, na což jsou asi zvyklí třeba diváci, kteří někdy navštívili duchovní cvičení, tak vlastně místo biblických textů, která se často na exercicích využívají k meditacím, tak se na cvičení s filmem právě využívají filmy, které vlastně působí jako inspirace k promýšlení své vlastní situace ve světě, právě nasvícená tím filmem. A zrovna včera jsme si říkali, jak takový film vlastně vnímat, jako jak lze vnímat na úrovni toho biblického textu. A stačí si vlastně uvědomit, že když čteme biblický text, tak ho nevnímáme tím způsobem, že bychom říkali, je moc dlouhý, je moc krátký, co to tam ten Pán Ježíš vykládá, jak se to ty učeníci chovají, ale vnímáme ho vlastně jako určitou danost a věříme tomu, že nás nějak oslovuje a že může mluvit přímo do našeho života. A stejně tak, když se na takový film díváme tímto způsobem, to znamená, že nesoudíme ho tím, jak často děláme, když jdeme z kina, že to bylo dlouhé, krátké, zábavné, nudné a podobně, ale když ho vezmeme jako danou věc a vezmeme ho vážně, s úctou a s pokorou a vezmeme ho jako nějaké dílo, které je schopné mluvit i k nám, tak se nám najednou může otevřít. A samozřejmě to ale musí být film, který v sobě má takové kvality, které stojí za to, abychom se jim otvírali. Ti přejeme inspirativní pobyt. A pojďme teď na to, jaký film by si divákům rád doporučil? Tak já jsem právě jaksi inspirován těmi duchovními cvičeními. Dneska vybral snímek, který se jmenuje Díra, který prošel i našimi kiny před 2 lety vlastně už. Dneska už ho v kinech neuvidíme, ale můžeme ho najít na platformě duchovních a křesťansky orientovaných filmů Filmana. A tento film natočil italský režisér Michelangelo Framartino a zase třeba často si diváci hledají typy na film na ČSFD. Když se podíváme na ten film na ČSFD, tak se o něm dočteme, že je drama. Že to je drama, ale on je vlastně takovým úplně kontrapunktem, takovým protikladem vůči dramatu. Ona to je dokumentaristická rekonstrukce, vlastně prozkoumávání jedné z nejhlubších jeskyní, která byla objevena v 60. letech, nejhlubších jeskyní na světě, kdy italští speleologové prostě zkoumali díru zemi a objevili vlastně 628 nebo jak hlubokou jeskyni. A to se odehrává vlastně na pozadí tohoto toho zkoumání pak příběh starého pastevce, který jakoby byl úplně srostlý s přírodou. A je to film velice meditativní a pokud by to někoho zaujalo, tak nejenom, že se na něj může podívat na té Filmaně, ale také k němu vyšel krásný text od mého kolegy Ondřeje Sabola na webu filmaspiritualita.cz, takže když by ho zaujal ta ukázka nebo to mé povídání krátké teďka, tak se může třeba utvrdit v tom svém zájmu na webu Filma Spiritualita a pak se na film v klidu a odpočatě podívat i na té webové platformě, na té filmové platformě Filmana. Lukáši, moc ti děkuju. Věřím, že diváci vezmou v oprázdninách do ruky nejen knihu, ale že se třeba právě na tento film rádi podívají. Měj krásný pobyt a krásné léto. Děkuji.